Vítejte u dalšího videa, kde si vyřešíme problém číslo 10 ze stránky projectoiler.net s názvem Součet prvočísel. Máme tu příklad, ukázku, že součet prvočísel menších než 10 je 2 plus 3 plus 5 plus 7 a rovná se to 17. Máme sečíst všechna prvočísla, která jsou menší než 2 miliony. Já jsem se rozhodl tento problém řešit v C, takže si otevřeme projekt, v kterém děláme všechny úlohy. Tady to je z minula. A rovnou na to. Já jsem si předtím vytvořil ještě tady vedlejší soubor, kam jsem si naházel pár funkcí, ale z toho nebudu teďka využívat nic. A začnu úplně od znova. Takže si smažu funkce. No, já si je jenom odsunu, přehodím si je do toho souboru s funkcema. Pak se podívám, co to vůbec bylo, úplně jsem zapomněl. A máme tady akorát main. Tak. Takže budeme potřebovat IO stream pro vstupní výstupní operace, aby jsme mohli vypsat na obrazovku daný data, daný výsledek. A std to je standard. Fstream nebudeme potřebovat, protože nepotřebujeme čtení z a do souboru. Teďka musíme udělat nějaký hledání prvočísel. Ideálně nějaký efektivní. Protože kdybychom se pořád ptali, jestli je například 2, 3, 4 prvočíslo, tak vždycky pro ty čísla zkoušíme pořád to samé. Například pro 4 zjistíme, že to není prvočíslo, tak automaticky si už pro 8 můžeme říct, že to taky není prvočíslo. Nemusíme se pro 8 ptát speciálně znova. Tato metodě hledání prvočísel se říká, jak se tomu říká, Eratosthenovosito. Nevím, jestli jsem to napsal dobře. Eratosthenovosito. A znamená to, že když najdete prvočíslo, tak si rovnou vyškrtáte všechny čísla, které jsou jeho násobky. Takže když najdeme 2, tak si vyškrtáme všechny sudý čísla další. Samozřejmě nemůžeme to dále dělat pro nekonečnou řadu, musíme si to nějak omezit ze zhora, ale my víme, že nám bude stačit do 2 milionů, přesně, takže si vezmeme nejdřív všechny ty čísla a najdeme 2, proškrtáme všechny ostatní, najdeme 3, proškrtáme všechny ostatní a takhle to budeme dělat dokola, načítat tu sumu, vždycky, když najdeme nový prvočíslo a proškrtáme zbytek. To je teda teorie a teďka jak na to? Na to, aby jsme mohli ty čísla si uchovávat, budeme potřebovat pravdivostní pole, který nám bude říkat, jestli to dané číslo je prvočíslo. A pojmenuje se ho error jako array a bude to pole o velikosti. To si učím definem. Takže dám define a length jako 2 miliony, ale zatím si dáme jenom 10, stejně jako v ukázce, aby jsme viděli, že výsledek je správně. Tak, tady to len se před kompilací nahradí touhle desítkou, takže to je stejně jako kdybych sem napsal arr10. No, nejdřív si naplníme to pole samými pravda, řekneme, že všechno je prvočíslo, to znamená, že pojedeme od 0 do len, a to tak, že budeme postupně zvyšovat to číslo, kterým jedeme, a naplníme arr i, že je nepravda, takže false. Jelikož je tady pouze jeden příkaz, tak nemusíme mít kolem závorky. Tahle to stačí.
a nezáleží, jestli tady máme další řádku, tak já to hodím takhle. Takže tím jsme, no teda chtěl jsem říct true, že všechno je prvočíslo, pokud jsme neřekli jinak. Prvočíslo jednička se nedává jako prvočíslo, protože by to pak kolidovalo s některýma definicemi v matematice. Takže začneme od dvojky, pojedeme postupně, zde si znovu vytvoříme proměnnou i a pojedeme od dvojky, pojedeme až do len, budeme postupně zvyšovat, tentokrát budeme potřebovat tělo je mezi tady těmi závorkami a vždycky se podíváme, jestli RI to nám vlastně řekne, jestli je to číslo prvočíslo. Pokud ano, tak pojedeme, no uděláme tady taky for. Tentokrát musíme použít jinou proměnu, protože kdybychom použili znova ičko, tak nám to koliduje a program neví, který ičko pak říkáme, že používáme. Pojedeme ječko nastavíme na i, takže například najdeme prvočíslo, že je dvojka, tak nastavíme sem dvojku a budeme proškrtávat všechny ty ostatní, které už nejsou. A to znamená, že je menší než len a budeme ho zvyšovat o i. Tohle bude dělat násobky ička. A tady bude dvakrát i. Takže my si nevyškrtneme ičko a pojedeme postupně až do len a vždycky skáčeme po ičku. Takže když nám to nejde dvojku, tak tady to začne na čtyřce a bude to skákat vždycky po dvou. Takže 4, 6, 8, 10 a tak dále. A tady nastavíme, že RR je nepravda. Protože je to násobek toho čísla, tak to není prvočíslo. Zase je to na jednu řádku, takže to upravím takhle, aby to bylo kratší, aby se nám to šlo pěkně na obrazovku. Takže tím jsme nastavili a teďka si ještě venku vytvořím tu sumu, kde se budou sčítat všechny ty prvočísla a jelikož jsem tady našel prvočíslo, tak k sumě přičtu ičko. Ne RRI, protože RRI říká, jestli ičko je prvočíslo a to ičko samotný je prvočíslo. Takže to k tomu přičteme a pak stačí vypsat sumu. No, schválně, jestli to bude fungovat na první pokus. Tohle je pro desítku. Jsem hodně zvědavý, jestli se to povedlo. 17. Naprosto úžasný. Čekal jsem, že tady někde bude nějaká chyba, ale vypadá to v pořádku. Takže se připravím na odevzdání, abych to nemusel pak editovat šíleně. Stačí teďka jenom přehodit len na hodnotu 2 miliony a spustit. Měl bychom dostat výsledek. Ještě chci takovou poznámku tady říct, že nám to nemůže přetýct. Teda doufám, že nám to nemůže přetýct. No vypadá to... Možná to přeteklo, doufám, že se to nestalo. By znamenalo, že to číslo přesáhlo 2 miliardy a pak to jelo znova. Ale to snad ne. Takže... Tohle si zmenším zase. Při nahrávání ten počítač je takový zasekaný docela. A co to tady je za číslo? A sakra. Dobře, no, tak to je poprvé, co se něco nepovedlo. Takže zpátky na problém. Já to zkusím teda zadat ještě jednou, protože jsem možná
Ne, obsal jsem to dobře. Tak to je možný, že je to tím přetečením. Zadal jsem dobře 2 miliony, zadal jsem dobře 2 miliony. Zkusíme si vždycky vypsat, jaká je aktuální hodnota sumy. Tady rozhodně poznáme, jestli to přeteče, protože jak se to bude postupně vypisovat, tak uvidíme, sakra, ještě odřádkovat, protože tohle nepoznáme vůbec nic. Takže handle. My uvidíme, jak se ty čísla postupně mění a pokud uvidíme, že to jde do velkých kladných čísel a pak znova do záporných, tak to přeteklo. Jen si počkáme, tohle už je miliarda, tohle už jsou 2, jo, vidíte, jak tam přibylo mínus a jde to znova od zdola a napočítá to znova do milionu. Jo, ono několikrát to přeteče dokonce. No, to je ovšem problém. Ale ne zas takový, teďka jsem si uvědomil, že my můžeme použít místo intu typ long, který uchová větší číslo. A to takový, který má 2x víc míst než jenom int. Takže tady to by mohlo stačit. Zkusíme. Vypisování průběžný jsem dal pryč. Dostali jsme výsledek. A uvidíme, jestli to je ono teda. Je to pěkně dlouhý výsledek. Takže ručně by to asi moc dobře nešlo. Výborně. Takže když budete řešit problémy, nezapomeňte na přetečení. To si mimochodem taky můžete vygooglit. Přetečení datového typu a to je všechno k problému číslo 10. Uvidíme se příště u problému číslo 11. Zatím na viděnou.